Ahoj lidi, dneska poprvé jdu natáčet hororovku od MGO Fitmana, jdeme se na ní kouknout. Poprvé to dělám, tak omlouvám se, že moc to komentovat nebudu, jdeme na to. Taky to sleduju poprvé, koukejte se. Dneska tady máme hororovku s názvem From the Past, to znamená asi z minulosti. Doufám, že videjko dokoukáte až do konce, protože jestli ho tak jste best. Nezapomeň na like, odběr se zvonečkem a napiš do komentářů, jak se ti hororovka líbila. A taky budou zaplý scary alerty, protože Jo, dejte mi like a odběr a dolů do komentářů mi napište, co chcete za další video, díky. hororovky streamu každý pátek a sobotu na Od MGO Fitmana, kik.com/mgfitman. tam se taky koukněte. A užij si hororovku živě s lidma, co sem chodí, sem chodí přes 1500 až 2000 lidí každý den. To je streamu každý den. Došel mu benzín, OK, ty vole, kde to jsme? Jsme kdesi v lese. Otázka je kde. Tu grafika je hodně v pohodě. F1, co dělá F1? Alt F4 exit, paráda. Tuhle hru vypínáš rovnou, takže zmáčneš Alt F4. Skvělý, OK, tohle nebude dobrá hororovka, no. To si myslím, že jako bude GG. Tady tu hru rovnou vypínáš Alt F4, no, prostě se lekneš, tak Alt F4 a hotovo. Kam jako bál bych se v lese, ty vole. Sám. Porci. Stop. Dobře, tak tady zůstanu stát asi. Ne, chat, jdeme dál. Mega strašidelný les, ty kokos. Nelíbí se mi tady ani trošku. To je pravda. Tady někdo chodí kolem mě. Tak, tady nějaká budka. Oh. Nevím, co je Docela tohle, se jako bojím. To F1. Vůbec se mi tam nechce nahoru. Jsou tady nějaký divoký zvuky. Pohřešovaná osoba. Fuj, ten nebošklivej. Je mu hodně. Teda si nic nebude. Asi půjdem dovnitř. Mě úplně vadí to, jak tady vždycky slyším ty kroky kolem mě. To je hrozný, vole, doufám, že to taky neleknu. 127, děkuju, šéfe. Ne! Brácho, proč to v každý hře zasnu? GG, kámo, tam někdo chodí. Už mám sekeru. Jo, OK. Tak sekeru už ne... VTF, kámo, co tady dělá Adely panenka, ty vole. No nic. Klíč. VTF, kámo, co se děje? Halo, no. Máte sluchátka, chat? Ne. Doufám, že máte sluchátka. No zaber, dělej. Borci, sluchátka na max, šup. Ať si to užijete pořádně. Vy se mi pak smějete, že se bojím, ale vy nemáte sluchátka, takže šup, sluchátka povinně. Jdeme hoší dál. Co je? Má asi nějaký z minulosti možná? Nějaký flashbacky? Kámo, tady kvákají nechutný žáby, už se mi to blíží. Pošli vypadá nějaká opice, kámo, tamhle to. Ty vole. Další ztracený týpek. Už tady máme 2 ztracený týpky a my budeme 3, no. Info, ty zvuky jsou crazy. A jo. Co děláš? Děláš jumpscary? No nic, už to začíná, chat. Nejhorší na tom je, že takovýhle opuštěný baráky fakt jako existujou, víš co? Ty vole. Ty vole, no. Dobrý, kámo. Tak to nebylo dobrý teda. Ty kokos, co ta panenka tady další? To mě teda zajímalo, co se tady bude odehrávat. Okay. Co tam je nahoře? Ty vole, chat. A tam máme jít, jo? To není dobrý, chat. Fuj, ty vole, no. Jako vypadá to krutě. Že tam se protáhne, jo? Mě by zajímalo, proč tam jako jdu reálně. Jeden jediný důvod, proč bys tam chodil. To je už docela děsivý, docela se bojím, hoši, jdeme Mě pokračovat. zajímalo, proč bys to dělal. Nebudu na to klikat už. Ty vole, tak chat. To je extrémní To prostředí. je extrémní, koukejte se. S čím si někdo dobře vyhrál teda. To je masakr. V životě bych sem nevlez, chat. V životě ne, kamo. Zase nějaký flashback. Co se to děje, vole? Fuj, co se tady stalo, sakra? Co se tady stalo, co myslíte?
vole. Ty Černobyl, jo? krávo. Babička ho opustila. Druhá světová, nikdo mu umřel. Co je? Počkej. To je další pohřešovaný, kámo. Proč na té fotce vypadá... to je jedno. Chtěl by to nějakou baterku. Lidi, omlouvám se vám, já na to nemám koule. Jdeme dál. Jdeme na jiný video, sorry lidi. Sorry. Vyhledám si něco jiného. Od MGO Fitmana. Brawl Stars, to je dobrý. Jdeme, tady to. Omlouvám se, ale já prostě na to nemám, hoší. Jdeme změnit téma. Něco uklidňujícího. Von si rozbí MG Fitman. opět nějaké pušování. A tentokrát mě chat na Kiku ukecal do toho, abych pušnul Dynamika. A vy na YouTube jste psali taky, ať pušnu Dynamika. Takže mi taky napiš do komentáře, koho dalšího mám pušnout. No a třeba zrovna ty se objevíš v tomhle videu a pušnu něco, co jsi tady napsal ty. Samozřejmě nezapomeň na odběr se zvonečkem. A taky nezapomeň, že streamu každý den na kick.com/mgfitman, kde za sledování streamu získáváš bodíky. A za ty bodíky máš zdarma Brawl Pass plus gemy. No a další věci. Petardy, brosky. Jo, tam se určitě koukneme a jdeme na, koukněte a jdeme na to. Takže jdeme ho vylepšit, ty. Tak a jako vždycky lidi, co jsou na Kiku, mi budou radit, co mám dát za gadgetky. Fidget spinner anebo satchel charge. Takže hodně z vás tady píše dvojku, takže dáme dvojku. Jako první gear předpokládám, že dáme shield, protože shield je asi klasický takový první gear. Ten se dává vždycky, že jo, takže to je jasný. Jako další tady máme Star Power, si vezmu asi dvojku, protože 1600 damage na ultimátku je docela dobrý. Plus 1600 damage na ultimátku, dám zatím tohle chat. Tohle si myslím, že vyžaduje fakt hodně skillu a já ten skill momentálně ještě nemám. A třeba do budoucna, až ho budu pushovat na nějaký fakt jako high tier, tak si vezmu tuhle, ale momentálně beru prostě. Jako další gear +1. Omlouvám se za tamto video, já na to prostě nemám. Jdeme na toto. Za Hypercharge, protože mi momentálně Hypercharge na týru, na kterým hraju, nepřijde úplně worth. Přemýšlím, jaký si dáme skin. Robo Mike, Coach Mike, Tengu Mike, Dynasty Mike. Dáme jednu věc, dáme si skiny, dáme si to na random a budeme hrát každou hru jiný skin. Začínáme na týru 19, 479 pohárků a jdeme to rozjet. Věřím, že Dynamite je jeden z brawlerů, který je fakt jako poměrně těžký. 3200 damage je docela insane. Tohle bude těžký prediknout, kam ten týpek bude chodit. To se naučíme, to půjde, on to půjde. Mám jsem umřel. Jako damage fakt jako insane. Damage má Dynamite šílený, ty kokos, to jsem vůbec nečekal, že máš takhle šílený damage. To bude asi zajímavý, no. Akorát si myslím, že dojdeme do bodu, kdy tady v lobby. Je to dobrý, MG Fitmane, pojď! Brawlera, který něco hází a nestřílí. OK, jsem nečekal, kámo, že ho pošlu do Lobíčka. GG. Myslel jsem, že jsem mrtvej. Tak co dělal týpek, kámo, on byl levej úplně. For pain, for glory. El primo. El do lobby, dámy a pánové, OK. To jsem nečekal, chat, nečekal jsem, že dám win. Tak jako sorry, bro. To sa mi páči. Já jsem ho smazal taky, chat, ale poslal jsem ho taky do lobíčka, no. Nevadí. Chudák MG Fitman. Jdeme na to. ten damage fakt jako pěkně. Tak týpek si myslí, že cheatů chat. Já jsem tam normálně, že cítil jsem, že tam někdo je, smrděli mu tam nožky. Tak jsem si řekl, že mu to tam pošlu a ono to vyšlo, chat. Co mám dělat teďko, jakoby? Co mám teďko dělat? Co jsem měl dělat? Já jsem toho, kámo, vůbec jsem nevěděl, co mám udělat. To nešlo vůbec. Tady by se možná vůbec. hodila, no, ta Star Power tady na to, ty. Jo, for pain, for glory. Brody. El primo. To bude dobrý fight toto. Bude. Oh! A je v lobby. Lobby, mami. A tím dobré, dámy a pánové. Říkám, jsem dead. Ohoho!
For pain, for glory! Edgar do lobby! Týpek na mě běžel, kámo, jak kdyby byl Spider-Man, kámo. Týpci se tady fajtějí, brácho, jak brambora. Jedik von. Vždycky mi to vyžral, čet. Mají mě to zadají než mejda. Jo! Kámo! Pomoc! A šel do lobička taky. -1 pohárek a win streak is GG's, bro. Lidi, taky mi pište dolů do komentářů, co mám pušnout já. Pište mi to dolů do komentářů, pus. Pak vám ukážu, jaký mám brawlery, abyste viděli, koho mi tam máte napsat. Díky. Na konci videa. Si dej taky, brácho, dej si chálku. Ne, čet, sorry, mi zase trošku hrabe ADHD. Tak pokud si myslíš, že střílíš, bráško, co tady děláš vůbec tady s tím brawlerem, kámo, běž do lobby. Tady bude někdo schovaný, jsem to říkal. Bum, do lobby. Běž si do lobby, bro. Pokud jdeš, kámo. Brdy, jsem dead. Jsem dead, chat, nešlo nic. Ježiš, GG, kámo, nevadí. Ježiš. Já jsem umřel tu nákazu, ty kokos. Tak se ještě musím naučit hrát, když je někdo blízko u mě. Tak ten mě půjde, kámo. Jsem dead. Tomu se hrá v chillu, no. 7 power cubek je docela nice. To bude mít fakt docela dobrý damage. No jo, no nic. Sakra. Se hrozně blbě útočí na blízkost, kámo, s Dynamikem. No jo, právě. Chápu ho. Ho jsem zabil, kámo. Ale já vím, ale To jak bylo musel dobrý. v plynu, nebo co mu bylo. Se nedalo, kámo, nic. -6, bro. Za chvíli to tady rozsekám na hadry. To tam věřím. Uvidíme, jak se rozbije ale myš. to jsem smazal strašně dobře. Ty kráso, brácho. Oh my god. Tier 22, chat. Kudá. Jo, kámo, cože? Tak to nechápu, jak jsem toho týpka smazal. Let's go. Oh my god. Krása. Oh. Ježíš, no, kočičák. Tam nešlo nic, no. Ale dobrý, aspoň top 3. Dobrý. Top 3 je docela v klidu, jakoby. Ohoho! Go to lobby, bro. Fajtit Colta, bráško. Jsem fakt nečekal. Jsem to čekal, čum na něj. Šašek. Že teda jsem ho smazal úplně perfektně, kámo, ne? Jsem v blbý pozici, kámo, asi nemám jak dostat pryč odsud. Má lepší pozičku, no. Tam měl víc místa, no. On měl vlastně tady tu zeď a já tam neměl žádný jako hideout, no. Tam nebylo kam se schovat. Tier 23, let's go. Dynamite! Čeka, peka, pu. Jsem se najet, už mi to dečet. Ty vole, ty je mažek, kámo. Ale jako co ten týpek čekal, jako. Dynamite je dobrý, ty kokos. Jsem se najet, kámo, a normálně tady drtím úplně všecko. Týpek byl normálně hladovej. Yes, kámo, tier 24, bro. Dobře, ty, MG Fishmane, pojď. Samozřejmě taky, že koukám. Já samozřejmě, že taky koukám na kick. Jak to udělal ten zvuk, kámo? A Winstreak rip, ty vo. Ježíš. Cože týpek nemá Škoda. nick? 7 lidí, kámo. Jak se točí, kámo. Díky moc. Zastršili na ty za kempera, bro, smradlava. Já vypad mi zvuk, chat, GG, kámo, znamení. Vypínám chat. Tohle je znamení, chat, to mám vypnout už. Hrajeme to jindy. Tak jdem na to, chat. Ty magore. Jdem druhý pokračování. Málem jsem si káknul. Kdo si počká, ten se dočká. Pravda, MG Fishmane. Když jsem mu nedal ten stunt, přemýšlel jsem nad tím, že mu ho tam šoupnu. Mám ti šupu, ne, tu taky šupní. Mám ti šupu, jo? Ti šupu, na nedu vidíš tě. Ty vole. Dělaj. Ach, bro, se nedá naklous, no, to je těžký, ty brďo. -5, GG. No, tak to jsem, kámo, GG. Tak to, no, brácho, tak mám nervy už. Jaj, pu, co to bylo? Co jsem to provedl, kámo?
Jo! Jo! Pomoc! No, GG. Týpek je poskákal jak pes. Ten Dynamite je šílený brawler, kámo. GG. Ježíš. Jsem nemohl nic, kámo. Ale nevadí, dobrý, do plusu. Mě bude skočit týpek taky. Ježíš. Tak kámo s těma Edgarama, to je pain, kámo, cíláte ze mě Jsem to prostě přežil, kámo. Jak to přežil všechno? Já mám nervy, chat. Mám nervy! Já rozbiju myš, chat, já to vím, že tahle myš jednoho dne půjde. Mám nervy, chat, strašně. Kámo, my se opět měli už ten tier 25 skoro. GG, dostal jsem troll. Top 3 dobrý, no. Ten kočičák se mi nelíbí vůbec. Ale dobrý, když máte toho kita v lobíčku, protože ten kit vyfajtí úplně všecko. Na jednu ránu, kámo. Nevadí, chat. Ten kit je strašně OP, bro. Si dělá No, proč je na mě ten kočičák? To je, kámo, to je GG. Kámo, čum na to, tady je tolik lidí, kámo, čum. A on ten kočičák jde prostě na mě, kámo. Sprostej, chat. Strašně sprostej bych byl. Strašně sprostej bych byl, kámo. Strašně moc sprostej. To bych som taky nevydržel, hoší. Brácho, brácho, chat, já mám tak 1% nervů, chat. 1% nervů mám. Přísám, mám 1% nervů. 1% mám. Teď to flákne vozem, ne? Brácho, tam myš půjde, ti říkám. Já ji rozlomím na půl, že jsem si změnil DPIčko. Friedmanovi došla. No, to nervy, chat už. 9 pohárků nám chybělo. Aj. Já už nevím, kámo. Já to rozbiju, já to přísám, já ji rozbiju tu myš. Já ji rozštípu, kámo, jestli to nedám, já to rozštípu, chat. Ty vole, ani to roštívat, to je blbej. Mám těžký nervy, chat, jako. Hodně se musím ovládat, jako. To je Ani pravda, kdybych se hoší. ovládám, chat. Už bych něco rozštípal. Přísám. Chudák. Já fakt něco rozbiju, kámo, přísahám. Za chvíli, ještě chvíli a něco rozbiju. Vypnu stream a půjdu pryč. GG's prostě. Mě zabije, kámo, opět. Proč to nemůžu hodit blíž k sobě, vole? Proč to prostě nemůžu hodit pod sebe, kámo? To nešlo hodit pod sebe. Extrém, chat, toto. Já nemám damage, kámo, skoro, no. On má strašně moc hápek. No way, kámo. Dobře. Co z toho plyne? Nikdy nic nevzdávejte. Mě by zajímalo, kam to hodilo tu ultimátku, bro. Jako reálně. Že tam ani nebyl hráč a dal jsem autoatak. Za chvíli nám to končí, hoší. Nevadí, chat. Moje nervy. Malem jsem to rozbil, chat, tady. Jsem tomu nevěřil, ale tady důležitý, když hrajete Dynamite na téhle mapě, tak nechodit tohle kolem dokola. Pokud hrajete Dynamite na téhle mapě, tak s Dynamitem i hned chodit in, protože tady, když půjdete okolo, tak je extrémně velká pravděpodobnost, že vás někdo skočí. Že já jsem si zničil kolečko na myši. GG, chat, nefunguje mi kolečko na myši. Takže to nějak neopravím. To asi neopravím tím, že do ní budu mlátit, že? Vstupte do Hoší, to je asi vše. Nevím, koukneme. Jo, je to hoší vše. Jdu vám ukázat moje brawlery a napište mi do komentářů, co budu pušovat za další video a pokud tam toho bude hodně, tak budu to pušovat, takže tady mám šelinu, tady se koukněte, jo, hoší.
Dostáváme se už na mytiku. Poslední epika Meeple a mytika. Tutaj mi padl nově Mr. P. A Raf taky. A Legendary. A to je hoší vše. Takže tuty, který jsem vám ukazoval, tak napište do komentářů a jednoho z vás vyberu. A v dalším videu čau, dávejte odběry a u dalšího videa čau, budu se na vás těšit, ahoj. A hlavně ty odběry a lajky, díky, čau.